krásné hřebíňátko, předvíděné lukásko, kterou pádáme, dáry jsme pádáme. Hornický domek v Příbrami se pro děti a jejich doprovod otevřel v pondělí 4. prosince. Tady si mohli kluci a holčičky opět připomenout, ale i vyzkoušet hornické vánoční zvyky. Jako již tradičně se odlévalo olovo, pekly se perníčky z historických forem, nebo se malovaly chlebáčky do betlémů. A protože si připomínáme 200 let od první zmínky o příbramském vánočním stromečku, vyrobíme si také oříškovou ozdobu ze skleněných korálků a také jsme pozvali řezbáře, který bude předvádět vyřezávání betlémové ovečky. Kromě reliefních perníků zde bude také ukázka zdobení perníčku pomocí cukrové polevy, technikou velmi jemné vlastně cukrové krajky. Co se stalo na horách, pláče mají komora. Co se stalo na horách, pláče mají komora. Poslala mě moje žena, a to má do Věštína. Trapasnice do Březnice, řekla mě zvá. Hornický domek bude pro širokou veřejnost otevřen 9. a 10. prosince od 10 do 17 hodin. Srdečně vás zveme.